Čau, dneska vám tady ukážu moji závodu a můžeme jít na to. Takže teďka mi se žijí, jo, vidíte. No, a teďka si to tady jdeme ukázat, protože tady máme prostě pálky, jo. Pálka, gavaže, jo, v pohodě, tady jsou jakýž tapoby, nevím čím. No a jdem dál. Tady jsou tady nějaký chcíplý kicky, jo, tady jsou nějaký fakt chcíplý kicky, tady je stěna. Tak to tady, jo, tady je bavůvka bez listů, že jo, chápete ten, tady je okno, tady jsou kůže, tak adminál, tak teďka tady máme, náš kompost. Myslím, není, protože je zima. Tak jdeme dál, jdeme dál. Tady máme skleník. Když to ani už není skleník. Ale byl to skleník. Můžeš skupnout dovnitř. Tak, tady ještě nějaký klacky. Au, jau. Jo, tady je náš květináč. Tak, tady je náš angabešt. A tady je náš ablbíz. Jo, tady je. Potom tady máme, tady jsme měli bylinky, tady. Ale co, je zima, tak to už nejsou, že jo. Tak. Tady máme třešeň, tady je. Potom tady máme. Tady kde? Jo, tady co je. Švestku tady máme. A tohle to je co za svinstvo? Tohle to je mavunka. Tak. Co tady? Tak, co tady máme? Tady máme muže. Jo. Sněžný je muže. Tady máme nějaký stavonky. Jo. Tady máme jabloň dokonce. Tady je jabloň. To je nějaká malá, ale to je jedno. Tak, tady máme stavuši velkou tuhy. Někdo spadnul teď do sněhu, já jsem tu vůbec nebyl. Vůbec ne. Ale půjá! Ještě k mu nová bunda, skvělý. Ach jo. Wow. Teď jo. Ty vole. No. Tady máme obzvý stavom. Se šiškama. Tak co tady? Jo. Tady je muže. Přechcípla. Jsou taky nějaký kicky. Tak. Co tady je ještě? Jo, tady je keřík nějakej. Tak. Jo. Tady je pod tím studna. No, a tohle to by, jo. Počká. Tady ještě plot. No já ještě betonový plot. A jo. Až sem jdem. Tak. A tohle byl
je první část z toho, jak vám ukážu naší závodu. A další, nevím, bude za chvíli. A začím...